Takže konečně se nám po dlouhé době podařilo, že jsme tady dva. Není to úplně normální Minecraft, je to to, co mi většina z vás psalo. Zahraj si to crafting and building. Udělal jsem to a ty hraju crafting and building. Co ani si uvádnete s kým. Pokud jste viděli minulé video, tak si na něj koukněte. Pokud jste ho neviděli, tak si na něj koukněte. A měl jsem tam dva hosty a řeknu vám, kdo to není. Není to Mikeš. Teď tím pádem to bude ten druhej. Ne. Micha. Jo, a tam to je něco špatný. No, takže. Co tady máme, tak Mikešik teď pokud dáte u minulého videa hodně lajku, tak uděláme svůj vlastní kanál s Mikeškem a na ten budeme ukládat spolu videa, prostě vlogy spolu. A teď každopádně, hele, ty asi chceš stavět ten barák, že jo, který tady vidím rozestavěný. Tak já ti v něm pomáhám, ale mám trochu jiný odstín dřeva, tak jestli to nevadí. To je to nevadí. Teď asi záleží jenom na tom, aby jsme si někde viděli. Jinak každopádně asi o víkendu vydáme, nebo prostě natočíme milion videí a budeme je prostě pak vydávat u týden, nevím jestli to půjde tady ten týden, to asi spíš budeme natáčet normálně v týdnu, takže na to možná nebudeme mít čas, takže každopádně tohle by mohlo z téhle série, kolik myslíš, že bychom mohli natočit videí z téhle série? Nevím, tak 10 videí bude, než postavím ten barák. Neboj. Protože mi to opravdu jako nejde. Jediný problém je, že už se stmívá. A já nechci používat cheaty. Nedá srovnávat s Xboxáčem, když se to hraje na Joy. No, ty na to nejsi zvyklý, já už na to jsem hodně zvyklý. Taky, když hrajete 4 roky, tak se na to asi zvyknete. Ale to je jedno. No je, jak dlouho vůbec mám svůj kanál? 3 nebo 4 roky už to bude. No, to já si ještě pamatuju svůj první let's play. Už mi jsem musel pomáhat. Teď už si sám pojmenovávám let's play, vím jak to všechno probíhá. Vím už čím, jak se co ovládá. Když to bylo ovce, já jsem se lek. Jo, takže ty. Se slůvek. Ovce. Kecí. Každopádně, proč nenahrává? No protože na to úplně prostě, někdo holt prostě neví, jak si udělat svůj YouTube kanál, tak proto to nahrávám na svůj. To teď vidíte z mýho pohledu. Pořád to, celou sérii, to bude z mýho pohledu. Že to tady není nějakou Fortniteu, že by si měl pak nějaký záznamy z toho, jak jsi hrál a pak bych ty ostřižky dal do videa a šlo by to vidět z tvýho pohledu. Třeba bych tomu napsal player 2, player 1, co? Klávesnicu? Jestli to půjde nebo nepůjde, nevím. Každopádně už tady máme barák, tak budeme čekat, než bude den a já to asi střihnu, protože co jinýho. Já to asi střihnu, protože jo. Nikdo asi nechce vidět noc. Střih začíná 3, 2, 1. Jo, ty jedeš pecky teda, Mikeš. Cože? To líbí pro toto video a další videjko bude až příste, nebo pozdějit, nebo prostě další pátek, nebo další sobotu, nebo zase v pondělí, no nevím, prostě konec videa.